před tím, a co je teďka. Zase staví 3 hodiny a připadám, jak kdybych nestavil, ty vole. Svaxi, a ty seš furt manaž. Pro koho? Furt pro Trinex City? OK, on harpune jenom, OK. Ty vole, ty sensky? Off GG, moje sensky. Jsou v ripu. Záda, OK, já na matra. Mám 10 matra, ty vole. Dej vám záda nějaký hovno? Jo. Jo, to je 50. OK. Dead. Mrtvý. A joj, jsem kill. Kde jsi? Podvedej. Aha, dobrý. Kamo, Alkan, to je nějaký Alkan, pičo. To je Čech, to je Tomík. Pochcanej. Skurvená česká nula! Čo, to si mám SMGčko a M-ku, pičo. Bez matra jsem. Má taktikál. Nice. Hovno! Dělej. Hej, ty jsi mi skurvená nula. Ty debile, mě chápeš, že mě se ho prostě ceká jak mrtka, točí se to kurva jak debil. Já jsem žil vyšek na to. Dáme to lopičko. Fakt, víš co děláš? A jo. Ej, ne, ne. No. Čau, dobrý, no. Potřebuji náboje, ale do toho, co jsi mi zebral, chlapáku. To byl on, to já nie. No, sak se to spadlo, good internet. Tak to asi nebyl on, že, když už tady není. Tak je 15 lidí jenom, ale malý. Kamu, a on ještě někdo tam v tom. A už se mi to zastočí. On se točí. Ty tady u nás. Oni ho po tobě. A ono mě ví, na katoboxu. Já jsem mačka, aha. Kámo! Zapije. Pičo, co to je? Neuvěřitelně. Že mě revivneš? Dneska se mi nechce rojovat lidi. Oj. Ne, ty zmrt, pojď sem. Kam, ale jak hraješ, kurva. Jo, jsi spochcel, ne? Klud. Uklidníme se, jo, uklidníme se. On 122 bílý, tam. Já nechám okolo, kolik má HP. A mám ještě splashe. Crackleg 90. Kolik má on HP? Dobrý. Nice. Ty tak pohče být si hra tohle. Dobrý, já nevím nic, kámo, nevím stavět ty vole. Oh, můj první win v této season. Oh, 1000 dres, jo. On Bounty Umbrella. O, to je hustý jak zmrt. Já se to hned vydám dám, kam to je.